Jak to teda Bežeš bude, nějaký jako? bedže. Já řeším jenom staty tam, vole. V Apexu. Statisty. Staty. Jakoby, jestli pak v tom budou nějaký Nápravy, turnaje, tak bych statisty. udělal nějaký tým, ty vole. No, lepší než tady ta sračka, ty vole, skurvená. Jebá. Skr, skr. A vy nemáte tých ostatných, toho Falka ani? Falko, už přišel přes Fliko. Co to je byl ten Godzilla, vole? Ne, hej, tak ideme hrať aspoň customky, jak for fun, alebo co ideme niečo, lebo proste už to asi dneska neodohráme ten meč, lebo... No takhle, ja som tu jenom na ten zápas a pak jdu teďka, akože prič tak poviem. Už som tu iba ja a Pelgo, no. Už tu, od nás už tam nikto není, bohu. A nikoho ne... To sa tak nastralo, jo? Proste ja neviem, ne, ten kartel musel aj tak odísť, kartel musel ísť aj tak preč, lebo jeho z mojho snad no? 18-25 by bolo určite preč, takže to by bolo jedno. Tak vy by ste akoby hrali taký ve čtyrech, no? Nebo? Ne, to by sme, to by sa dohralo dovtedy určite, to by, keď tak to, keď tak by to nejak vykecal, chápeš, keby sa to hraje, len prostá, čo sa stalo, tak... No, takže... Slavu, chápeš. Nic, co se mně líbilo, jak jsem do něj začal jebat, vole, že má Kronus a tak začal držet píču, vole. To bylo hezký, to se mi líbilo, vole. To bylo hezký. To se mi líbilo, to je debil. To je debil, tak já nevím, jak to teda vyřešil. Jako on nevěděl, co říct, jo, vole, kokot. Debilní, vole. Jakoby, ale co bude teď, že jo, když se to nebude no to. Však, hej, jakoby... No však to. No? No, to ani já nevím, co bude. Jako za dva měsíce to ty vole, na to zapomenem všichni žáky. To je blbost, to je blbost, to je blbost za dva měsíce, to si myslím, že to je blbost. To já nevím, kdo, jak bude na toho, co se Blix přišel za dva měsíce, že se bude hrát zápas, ty vole, jako... Blix si vždycky něco najde debíle, ty vole, fakt, čo? Ale jako prostě, vole, odložit zápas o dva měsíce, what? To řekl on? Jo. Tak to je opice, tak, to je normálně opice, kámo. Retard, ty vole. Si, tak já nechápem už prostě. Jak je to v té skupině, no, fakt tady není vlastně co do píče, co tě zda, jak je to v té skupině těch kapitánů, že ty vole, by nám něco řekl, co se děje. Já mám kecu v tohle všecko. Cože? Povím vám, co tam je, kecete. Ty v té skupině seš, nebo se musíš zeptat někoho, aby ti to poslal? No, počkej, já jsem v té skupině, takže mi to jedno. Počkej. Ty jsi v té skupině, jakoby, F6 něco? Áno, F6L Season 2, tam jakoby já nevím, no, prostě je to takový na hovno, teď. No, bro, no, jako když tam dáš tam... kontumu, tak na tebe budou naštvaný, chápeš, však, ale jakoby... Ne, já prostě, já nevím, prostě, já nebudem robit jako, já se najprv, jako, já se chceme s nimi poradit, dva, já prostě nechápem, co robí a proč to odpojili a hned, já nevím. Já jsem chcel dát ten rematch, chápeš, ten, prostě, že to rematch je na kvůli serveru a... Mhm. A ste začali sa tam ťažké hádky, tak... Tak ma to začalo hlavne kvôli tomu, že říkám, vole, jedinému Jexusovi sa to nejebalo, že jo? Tak ten si stížoval Blix na to, že všem sa to jebalo a on všechny zabíjel, že jo? A tým to začalo celý. Takže tam píče Andrew, ten má Kronus, ten má myš, ty vole, a ten má Bůh ví co, já nevím co ještě, ty vole, to nevím co už má s tím vůbec společného s tímhle tématem, no, okay. On tam napísal Blix, že zápas o dva měsíce. No to se posral, ne? Já to bych mu poslal patámat, budu dělat, že nejsem poslal a dal online na YouTube, dal video online Vision Game. To je divák, ty vole. To je opice, kámo, fakt normálně, to je opičák, ty vole, jak mu potkal realitu, tak mi uříznu palce, ty koko. Debil, ty vole, fakt, to je opice. Máně mu řekni, že to je opice slovenská, opice, že to je největší clown, ty vole. Online, víš, a co tam dal, vole, že tady, vole, že tam bude píče, jak to z druhého. Zažil, že to je čurák, vole, asi to, vole, non sportsman, vole, to, vole, píčo, to je fakt autista, kámo. Doufám, že to nás sdílí na všechny stránky R6. Však ať to sdílí, ty vole, ať ví, že to je čurák úplnej, ty vole. No tam ničil Němec, vole, tak se rozbrečel toko, to vole, Blixovský, vole. Kokot, ty vole, tak nikomu bude říkat bot, pičo.
on na to nemá právo, to říká. Sám vole píče, s takovým teď bl... Píči. Nemůžu koukat do těch R6 skupin ženských. Kdo tam jině lupilo, vy ty vole, sdílají. Na ně, na ně jsem se na to musel být na týdlo, ty vole. Kde je Alien, vole? Petr je ještě nasraný, ne? Že s náma nehrál od začátku, vole. Já čekám teda jako jestli něco bude. No tak jo. Jestli mám jít hrát Battlefield. Jo, tady napsal, že ho poznám, vole. Kde mám, vole. No tak asi to je page, no. Jo. Jak to teda bude? Nebo takhle, ještě nevíme, ne? No, nevím prostě, nevím. Napiš, ty já nevím, tak... Ty si říkáš, že chceš tý skupině těch kapitánů, tak já nevím, tam musíš něco, vole, hold... Já nevím, zašermovat, co já... napsat, no, jakoby. No, co tam napsat, víš, to je to. Já nevím, napiš, vole... Že bych se čuráka, že to rage quitnu, co já nevím, fakt mě nic, ne? Tam to chudák rejčky to za to, že se na ní zařval, vole. Hej, Peťo. Tak to nevyprávěš, co jsi zasraný do piče. Co? Však on i Pelgo nevyprává. Peťo, si tu? No, lebo jsem fascinovaný. No, to je já ono. Já jsem, no. Jak, ty se budeš, Peťo? Co? Nevím, počkej, já to mám podíchu, počkej, já se to musím zesílit. A on je taky Petr, takže proto ti odpovídám o tom co... Aj do piče, bo jako každý mi odpověd, jako to nějaký hrubý hlas do piče. Najdělej sluchátka, hej. Tak já nevím prostě, jak to doriešíme, no. Okuby, no žádný, ten debil jak like Blix mi pičo napsal, vole, že o 2 měsíce 2 nový zápasy 0-0, vole, takže já si dá kule. Jo. To proč těžko, kamaráde. To jakoby já nebudu hrát žádný 2 zápasy, ty vole, za 2 měsíce, ty vole. No to ono. A to jako, vole, já nevím co říct. Já nevím co říct, tady ta věc už ani. To je prostě Blix, vole. Ach jo. Co ti letují sousedí, hele. Co? Co jsi říkal docela? No, že to říkám, že to se dělají sousedi. Blitz, ty vole, prostě blitz. To je problémový kluk, to by měl dostat ban na život, ty vole. To je nějaký koště, vole, klasický. Píčo, kdybych jsem s tím chodil do školy, tak bych ho šikanoval. Já bych ho mlátil. Já bych ho mlátil. Z té školy by chodil Max Tejden, kámo. Každý den bych ho mlátil, ale on tady bude dělat frajery na někoho, že Falko, o VG. A jaký vydal video o VG, já tady žádný nevidím, tyve. To by mě zajímalo. To je v té skupině adminu. Jo, aha. Bacha, o VG, o lolo. Jo, normálně to bude tak vážně, kámo, to je takový chudák, ty vole, já bych ho tyhle zmlátil každý den, kámo, v té škole, každý den bych ho mlátil. Ale ten kluk by chodil domů s modřinama, ty vole. To je hezký, je, ale... To je chodil, ty se nesměj, jenom přijedu do té Prahy, ty vole, jo. Říká, ty vole, skřítek. Ty debile, ty jsi skřítek, kolik máš, kolik měříš? Já mu říká, jako máme ty péro. Vole. Ty čurák, ty vole, jak jsi vysoký, ty debile. Nevím, Dominik? No? Píčo. Tady jsme klesnuli hodně nízko, že musíme hrát co OVG, vole. Co? To napsal Blix, vole. Jo. My jsme klesli hodně nízko, že hrajeme co OVG, vole. On taky klesl. Píčo, může být rád, že vůbec on hraje proti nám, ty vole. Co je? Píčo, trapání. Ty
Tyve, já ti fakt říkám, kámo, to je takovej klam, kámo, tyhle, ten byl šikanovaný každý den, ty vole, ti říkám. A že jsme si pozvali nějakýho randoma a napsali Jezuse, vole, pičo, chápeš? Prostě Jezus. Ej, kde on bydlí ten kokot? Nevím, kámo. Čo? Yes. Ty bys mi zjel na to Slovensko jakam, nebo co? Klidně bych si plně dojel, ale stalo by mi to za to. Normálně bych ho tam zbyl, ty vole, normálně bych ho tam skopal, ty píčo, ty vole, co on je to, tak to štěpí, vole. Tebe ani nedošel domů, vole. Pořád tu mám na tu situaci, co dál? Ještě by prodával ten Kronos, ty vole, jakého dostal šikanu, ty vole, prodal by to. Se do skupiny, vole. Tak jsem tady. Co? Michal tam bude ve čtvrtáž, takže mám čas. Ve čtvrtáž tam bude. Tak co, sehnali jste si někoho? Koho? Ako ne, nějaký tam první mikrofon, ty vole. Máš ve dvoch sa tak neopatí. Keď ja nikoho nemám, proste ja mám vo friendoch tí, ktorí už tam hrajú nejak fake, koba, oni, gomis, devil. Gomis. Chápeš? No, nebudem tak... Takých, kto... Ja nebudem volať proste tých, ktorí hrajú za druhý tým, chápeš, ne? No jasná, no. Tak dobre, tak takhle, když teda nebudem ten mač teď jako už dál řešit, nebo to, tak pojďme vyřešit, co dál, jakoby, za dva měsíce úplně asi, ne, no, to je... To je píčený, za dva měsíce, ty kokoti, na čo ti jebeš, tak kokot do školy, a keď půjdem do školy, to budeme hrát, alebo jak? Tam za dva měsíce, nevím, no. Píčo. Jestli to chce hrát, tak jde hrát, no jestli ne, tak ať nám dá vole pitě, vole víru a může nevím, no. Vole hrát druhý zápas náma, vole. Jako to je fakt zbytečný, kámo, jako hrát za ty dva měsíce. Jako k čemu mu dát za dva měsíce, kdyby zítra, vole. To je zbytečný natahování, kámo. Kdyby zítra, hej, zítra, jo, klidně, kámo. No však aj mě napadlo, jakože zítra bychom to mohli dát, já ji zeskladám. Za dva měsíce, co se zase stane, co se stane? Se může stát úplně tohle to samý, že jo? Nevím, za dva měsíce no, to je samý. Však tohle se zase může stát úplně to samý, zase, že jo, nedeme. Já bych to dal zítra, sobě na to, zkusíme to dát zítra. Ale můžem klidně zítra. Ale buď zítra, ty vole, nebo jestli by jakoby za stavu 0-0 úplně asi nevím, no. Vůbec, to... kámo. Ne za stavu 0-0, těch 2-1, nebo já nevím, jak to teda. Co? Těch 2-1 prevážám. Podle toho, co jsem slyšel já, tak to má být 3-1 kvůli tomu ale líbí, já budu ale jako i ty 2-1 bych respektoval, jako, ale... Ne, tak lebo koukaj, jako nevím, to nebylo hrátelné, prostě, že já jsem nemohl ani z zospánu výst, koukaj, jaké jsem má peníze. Nejme tomu, já, že i kdyby to bylo i 2-1, tak... Tak okej, okay, ale jako 0-0... Ne, 0-0, ne, 2-1, tam kde jsme... Dobré, takže necháme to na zítra s tím, že vedeme 2-1. Ano, presně. Okej. Okay. Okay. Povedzte, já nevím, jaký okay. čas... Jestli má něco okay. Blix proti, tak vole, ten může mít žádný slovo. Jestli, já nevím, řekni kolik... Řekni mu rovnou, Jakube, řekni ale mu kolik... rovnou. Ano. Jestli bude mít nějaký keci, tak ať může líhnout, nebo tady se jdu znova. Kubo, nevím v kolik, třeba jako dneska, kolem 5., 6. něco takovýho. No, možná. Tak já bych doufám, na tu... Doufám, že zítra se ti zase nepojebe kolo, ty vole. Ne, zítra nejde míkám, to se nebojí, zítra nejde míkám. 5., 6. teda něco takovýho, ještě. No, yes. Však, já jsem si pri Oni, on si ma pridal, Kuba, tak já si, nebo na Messenger vám napíšem, keď tak. Okej. Dobre, tak čau, co teda. Yes, čus. Čau. Tvoje nevěřím, normálně jsme se něco dohodli, ty vole.